Dobrý den. Chcete bydlet v srdci Českého ráje? V blízkosti města pohádek? Máme pro vás krásnou nemovitost, která je dostatečně veliká pro vaše bydlení nebo i podnikání. Pojďte se na to podívat. Ve spodní části domu jsou dva pokoje, obývací část s kuchyní a teplo domova si zde zajistíte krbem. V horní části domu se nacházejí tři pokoje, druhá koupelna s toaletou a prostorný balkon. Tato nemovitost má mnoho využití. Nachází se v krásné a klidné lokalitě. Chcete se o tom přesvědčit? Přijďte se podívat.